bych vás chtěla přivítat na dnešní vánoční besídce, kterou si pro vás vaše děti připravili, abychom vám trošku zkrátili to čekání na Vánoce. Jak peřina za peřinou, po obloze mraky plynou, pár těch peřin uklon razem, peří se z nich sype na zem. Sláva, věřím, to je prima, letos bude bílá zima. Tak, bločky vyskočíme. Holky, krásně se roztočte, zatočte se vám. Udělejte si místečko, zadržte na cvičení. Tak. Víte, co je paráda? Na záda do bílého sněhu. Uvidíte andílka i tajného křidílka, jenom pro potěchu. Vyskočíme a postavíme si sněhu. Jedna koulečka, druhá trochu větší hlas, třetí koule veliká, na sebe se věší. Domaluje uhlíky, jako černé knoflíky. Oči, pusu, mrkve nos, větší než nosí kost. Na hlavičku petáček, do ručičky smetáček a je to směláček. Ale já si dívám, že nám to tady tak bude pozbírat. A tady nemáme loužičky, ale všechny pozbíráme. A teď si povíme něco o těch Vánocích. A už zase jako v loni celý dům vanilkou voní. Maminka pálí rohlíčky, v troubě se pečou perníčky, ve vaně už kapra máme, stromeček si do pokoje dáme a zítra zase po roce budou tu opět Vánoce. No a nám už tady Ježíšek takový tajný stromeček přinesl. A co u vás? Kačko, máte už stromek? Jo. A my máme jiná. A kde jste ho vzali? Lese. A jak se tam dostal? Semínko. Semínko vyrostlo. Tak ne, uděláme taky takové malé stromečkové semínko. Nejdřív Malé semínko, to vyrostlo malinko. Rostlo čím dál více, až z něj byla borovice. A teď je tu strom, veliký jak hrom. Bezvadné, ale my jsme ještě malí, tak si sedneme krásně. Někdo má borovičku, někdo má jedličku a my tady máme ve školce nějaký stromeček. Výborně. I když se měť mrček, říkají mi smrček. O Vánocích ulíbí, to se teprv uvidí. Ozdobí mi větvičky, budu zářit celičky. Výborně, no to je krásný stromeček. To cinkalo, jako by padaly hvězdičky, že? Víte, co se říká, když padají hvězdičky? Tak si pár těch hvězdiček honem nazbíráte, nachystejte si krabičky a začněte s tím. Do své malé krabičky sbírám z nebe hvězdičky. První, druhá, třetí, pomozte mi děti. Čtvrtá i ta pátá, každička je zlatá.
řekla? A cukrový, stromeček máme nazdobený. A co zpívá ještě? Napsat Ježíškovi. Tak poprosím na maminky, aby nám s tím trošku pomohli, jo? Tak, začneme. Pojď mi pomoct, maminko, ale jenom malinko. Ježíškovi dopis psát, aby věděl, co bych rád. Byl jsem hodný celý rok, teď už zbývá jenom krok, aby mi dal, co jsem si přál. To bylo takové naše. No a my víme, že někteří mají u Ježíška takový malý broubek zazlobení, tak si to zkusíme ještě trošičku vyžehlit. Ano? Tak nejdřív zatančíme čertí tanec. A ještě si zaspíváme koledy, takže kdo z vás chce zpívat s náma, tak se klidně může přidat. Pojď, Esterku, Budeš se mnou zpívat. Jasné. holky dál. Ne, já budu tady sedět, jak ty maminky tady musí být. Nebuchni větušku. Opatrně. Jo, konec hledej. Bude stojí vrba, no? Stojí vrba. Stojí vrba, Pozor na větušku.